Zdravím vás všechny. Ráda bych vám všem především poděkovala, všem, kteří to děláte na dobrovolné i profesionální bázi, prodavačkám, pošťákům, lidem, kteří pomáhají šít roušky, především našim profesionálním hasičům, zdravotníkům, protože si to prostě zasloužíte. A já jsem na vás strašně moc hrdá a jsem hrdá na všechny, kteří se zapojili do toho, aby tenhle stát fungoval. Fungoval přesto, že na tohle nebyl připraven, fungoval přesto, že se nám tady objevují lidé, kteří kšeftují s věcma, kteří prostě nechtějí pomáhat a chtějí jenom vydělávat. Já jsem dneska na Vyškovsku a byla jsem tady navštívit jednu firmu, která vyrábí roušky. Darovala jich strašně moc okolním obcím, zároveň teď v podstatě je za výrobní cenu prodává občanům, kteří si pro ně můžou jezdit a dělá to jenom proto, že ví, že je to potřeba, že s tím prostě nemá smysl na tom vydělávat, ale že teď ten stát potřebuje, aby jsme takovéhle podnikatele měli, abychom měli lidi, kteří ho zvednou zpátky, protože je to jenom v našich rukou. A já myslím, že ten boj vyhrajeme a jsem moc hrdá na to, že jsem z České republiky a že se všichni snažíme o to, abychom ho vyhráli co nejdřív. Dodržujte pravidla, respektujte vládu, společně to dokážeme.